Pojď, Sabinečko. Je. Honem, pojď ke stromečku se podívat. Co tady Ježíšek nechal? Táta. Tátu tady nenechal, ten už. Pojď. Koukej. Ne na televizu, aha. Jú. Jsou tady dárečky. Sabí. Nešlapat. Ne, na to se nešlape. Sabinečko rybí. Rozbalíme nějakej. Rozbalíme, jo? Tak něco vyber. Rozbalíme dárečky. Ano. Tak nějaký vyber. Tady rozbalíme první, jo? Vyber nějaký, Sabinko. Yeah. Honem. Sabinko. Tak vezmeme tenhle ten třeba, jo? A pojď, Honem, rozbalíme. Pojď si začnou. Rozbalíš to, jo? Aha. Co tam asi bude? Co ono tam bude? To je Ježíška. Ty jsi dostala vrtačku. Sabí, aha. A co ty dělá? Líbí. Ano. Ukaž tatínkovi, co jsi dostala. Je, taky máš vrtačku. Taky to vyndej. Ukaž to taťkovi. Teda takovej vrták u toho. To bude vrtá do chybovi. To je vrtá tak vrtačka. Ty máš vrtačka. Tady do toho vrtačka vrtej. Honem, zavrtej do posilky. Teda. Tady tak něco má táta, tak pojď tátu, ne? Já budu rozbalit potom, pro mě rozbalujte vy. Já ti chci pak taky natáčet, jako. Tak potom, tak pro mě rozbalujte vy. No jo, dobře. Tak teď já, jo. No teďko, počkej, ty musíš teďko rozbalit prvně, já ti řeknu co. Já ti musím říct, já ti musím určit pořadí. Aha, a tady tu zelenou. A jak to? No to je důležitý. Důležitý? No. To jsem zvědavá, co jsem od toho našeho táty dostala. No jejda! Takový hezký nože! No super, takovou chvilku už tady máme přece na táto. A dej to v plíče, se o to se dneska nepořeží. To je krásný. Ty vrtáš. Ty budeš dělat nic jinýho dneska, vy. Ty vrtáš, jo? Kal. Tak ty zase Sabinečka. Sabinečko, pojď. Budeme rozbalovat dárečky, jo? Nech si to tady. Aha, a tady máš dáreček. Jú, koukni. Ponem si ho rozbalíš, jo? Pojď si ho rozbalit. Nemůžeš si dát jenom s vrtačkou, Kriste, pane, tady máš takový dárky. Je pak, to má vrtačku. Ano. Sabi, no tak ne. Tak si umáš tady, jestli se hraje tady. No, tak to je potom o ničem. A není. Tak takhle se jde odbavat jenom já, ne? U stromku, tyjo. Tak si na tu vrtačku nechá nakonec. Tak já jsem neviděla, že to tam zrovna je. Sabi, koukej, co jsi dostala za mikču. Ta je krásná, víš? Taková adidaska. No super. Tato, tady.
Oznamenej to. Pěkno. Pojď, lady. Ale my tu fakt nemáme, ale když to nemáte, jak to tam nebude. Tady má taky nějaký dárček naša daděnka. Neboj. Neboj. Ladinko. Hára si kalhotky, no super. Máme hára si kalhotky, dívej, dárčko. Ty to dvoje. Jo, vidíš to, taky má dárček. Teda, teda, teda. Sabinečko, dívej, je tam půl. Je tam Méďa. Dívej se. Je tam Pua. To čo, to bude vrtat, dívej. Sabinečko. To jste mi dala otázka. Ale dělej, už na to. No. Pak mi tady dej tu kameru a pojď sem kam. Jo? Díky. Co to bude? Tak ty máš ale hezky zabalený tát. Jde jo. Yeah, já jsem dostala mobil. A on je černý, nebo co? No, je. Taková malá krabička, to je mobil. To se teda mám. A není. To je krásný. No ty brdě. A to vidíte na vlastně. No paráda, děkuji táto. Tak děkuji, až mě bude vidět. Bude Ježíška, ne? Tak. Děkuji Ježíšku. No. To je super. Ono se budu mít dotykovej. Dívej se, aby co mamka dostala. Mobil. To neví. Kdo něj vrtá díru a bude. To bude zase hraní, že jo? Tak dej. Ale to není hračka, víš? To je opravdu vždycky mobil. To mi nemůžeš rozbít. No, maminka dostala mobil. Že jo? Ale prosím tě. No to? No to je pro tatínka. No to je. Tatínku rozbaluj. Sabinečka, teď co, divá si vrtačky. Bude to slyšet. Ještě. Jú, já jsem dostal zase mikinu. Já ti dám zase. A s kapucou. Je, ta je. Dobrá, ne? No, což? Konečně nějaká jiná barva než černá, táto. Ta je ale pěkná. Jo, líbí. Ta je teplá. No právě, to máš na teď. No což, pěkná. To je ale hodnej ten Ježíšek. Co ještě moje kde? No tak to je popsaný, ne? To je sabinečky. To musíš dívat. No je taky sabinečky. Teda Sabi, ty jsi vrtal. Co ty to máš? To je Sabinko. Ta taška červená je tvoje. Co tam je? To podívej, ale rozbal si to. To jde. Ale jde. Jde v čuče, co jsi stal. Budu čučet. To se k tobě hodí, no. Co tam píšeš? No což? Ukáž? No to já už nejlepší jen. Táta na světě. Mm, no to jo, no. No což? No dobrý, co? No já lepší, jak ne. Sabi, nech ten mobil, mamce. Sabi, dívej, hej. Teda, teďka nás volně ukáže, jak se vrtá. Super. Tady za chvilku budou všude díry, jo? To je ale pěkné tričko. O 12. No toč. Ty brďo. No toč. Hezky, že? Ne. Pěkné, pěkné. No toč. Děkuji Ježíšku. Víš co?
Sabinka mi do toho vrtá díru. No jejda. No toď. Ty jsi naše opravářka. No a táto ten je taky tvůj, já to si myslím, že ti udělá největší radost. Je to těžkýho. Oho, to je těžkýho. No vidíš. Ej, jú. To je ale pěkný šrof, hola. Jo. Ten ještě nemáš, nebo jo? Sabinečko, to jsem se spletla. To je ale pěkný šrofovák. Že jo? No toť, to je ale hezké. Sabinečko, nestromeček. Nech. To je ale pěkný šrofovák. To je univerzál. No toť. Snad vydrží dlouho, no. Uvidíme. No ty brďo. Sabinečko, to je pěkný, moc to leskne, vy. To je ale prýma. Je to prýma. Děkuji Ježíšku. Tak to zase a pojďte se ty rozbalovat. Mě to nebaví. Tak já zkusím rozbalit tady to lidí. Bez čučet. Ježíš, co se tam hejbe. Bez čučat teď. Proboha. Bez čučat. No, to teda bude čučat. Jsem teda hodně zvědavá. Je to tam napsaný, ukáž. No, ale nevím, proč jako všude píšeš. Vždycky nechci to nějaký krabici. Rozbaluj, ne? No ne, ale že to krabici jako vlám. No to nevadí. Tak ne, no. To snad jednoduše to Ježíšek zabalil, ne? No to je jedno, ale já jenom asi to... Tak prostě měl Ježíšek zrovna takovou krabici, no. Aha. Ale dívej, začali pošroubovat. Sabinečko, nech být. Až ty brďo. Ježíši Maria. No to si snad dělali ze mě srandu, ne? Jako šťávko a lopatka. To nemusíš vážně. To je tě říkal, že budeš čučat. To teda čučím. A my nemáme doma košťátko z lopatky. To aby se nechávala ty tvoje hromádky. Aha. No pokračuj. Já pokračuju. A proč jsi to takhle zabalil, Kriste? Já jsem dostala i sunár. To se teda byla hodná. Já to takhle Ježíšek zabalil. To smrdí kouř. To není možný. Asi to byl nějaký kuřák Ježíšek. Si. No, ale to se ani nedá to dostat. Tady taky není, je, tady něco. Je, to já jsem to dostala. Tohle krásně zabalený. To byl asi nějaký šikovný Ježíšek. No, to asi jo. Je, Sabinečko, koukej, co ta maminka dostala. Čili se mi to to bude něco mladého, ale hezký. Ježiši Marie, co je to? A proč je to aj to? No, tak ten je hezký, brďo. Ten je hezký, už mám třetí kříž. To je hezký, táto. Ten je. Kdyby Sabinko, co dostala maminka. Tíž křížek. A i ze řetiske. Ty brďo. Děkuju. Bezva. Co jsi dostala? Fíha, jsi dostala flétnu. No teda, aha, malý hudebník. Pojďte, kdy to tam píchá. Taky to vyndej. Pojď si háčnou za mnou. Pojď se háčí. Koukej, co to si dostala. Rozděláme flétnu. Můžeš hrát, no. Dívej se, Sabinečko. To je krásně hnědá. Tak už jsem já taky ve škole. Ten byla malinka. Ono to nejde vyndat, ale to... Počkej.
se to naučit. Z druhé strany. Ne, tou ne stranou. Tady tam má být pusin celý. Tak, šikulka. No vidíš. Budeš hrát. To bude, to bude máma zase na nervy. To budu. Další hračka taková, viď? Jo, jo. Sabinečka. Ta Sabinečka toho dostala teda. To je něco. Máš flétnu? Tato, ty už vlastně nemáš nic. To už je všechno Sabinky, ty brďo. Teda. Já mám nový mobil. Teda, jsem byla určitě hodná. Takovýho mobila. Nečekala. Co se bude písat? Teda ty hraješ. To je krásně. Ještě do tu kameru nechci vidět, ne? Proč? Co to zase bude? Jo, šešebar, jo. No, teda Sabinko, koukej. Co ty si dostala? A co je tam napsaný? Vidíš, co je tam napsaný, ho? Budu to vrtat? To ne, to je škoda. Tak to chci pořádně. Tak se vrtáš, jo? Teda jsi dostala takovou krásnou tabulku. Nesmíš na to tak rýt? Dívej, Sabi. Pane, čmáry. Chytilka. Ty jsi to nadal? Tady písej na zemi. Písej. Teda tady toho papíru. Tak a tady je další Sabinečka. Sabinku, teda ty z toho letoho dostala. Ty jsi musela být hodná. To hezky není. Jú, a tady dostala Sabinečka noťas. Sabinečko, ty jsi dostala noťas. Koukej. Ty máš laptop. Jú. Opatrně. Co je to? Co zůstala? Ukaž tatínkovi. Sabinko, koukej, co jsi dostala ještě. Tvoje káča oblíbená. To nechceš položit? Dívej se na to, na to se ti nelíbí, co jsi vždycky přála. Cedulku? Teda, ty máš svoji cedulku. Sabina? To ne. Dobře. Tak to budem dál. Ano. Vydáme to, Sabinečko?
vyndáme to z toho, jo? Protože to takhle balí, jo. Vejtá to. Mhm. Víš, tak strašně složitě. Sabinečko, pojď se pát na káču, bo. Kusku káču dostala. No teda, ten Ježíšek je ale hodnej. Za to tvoje zlobení. Se až divím, kdy jsi toho dostala. Kusku. To je paráda. Sabinečko, ještě tady dva dárečky máš. Koukej, co jsi ještě dostala? Jú. Máš ještě dáreček. Sabinečko. Tohle to asi bude. Aha, Sabinko. Dívej, tady máš myšku. Mini. Je tady myška. To bude spinka. Víš, až budeš mi konečně velikou postruku. Jojo. A tak poslední dáreček. Samozřejmě zase pro Sabinečku. Ta tam musela být ale hodná. No ježišmarja. Až. Jo, co to asi bude. Jo, to je auto. A plný kosteček. Líbí se ti? Sabinečko? Jo. Líbí? Kostenky? Položíme to tady, jo? Teda ty máš hraček. Tak, a je to. Máme po dárečkách. Pytá to. Mm-hmm. Já mám ty nože moje. Ty odnesu. Ty káča. Kde, kdy ty jsi dostala mikinečku, Sabinečku? Tak ti spadne. Super. No. Noťásek, víš? Noťásek, a? Co pak se stalo? Ty brďo. To já. To je přece Woody. To je Toy Story. To je Woody. A tady je Jessie s koníčkem. Vidíš Woodyho. Jo. Tady je Bas Raketák. Co? Ty nevíš, co pr... Mluvím s vámi, jako kdybych měl... Tak táto, už tě napadl zrovna ten. Křížek. Že ti teď tomu byl, nebo jsi kupoval zvlášť? Jako takhle, vybíral. Kupoval Ježíšek, ne? Tak mi to řekni. Děkuji. To abych si to hnedka nasadila, vej táto. Zkusila si ho. Já tě to vlastně nahrám. Thank you.
ty už hnedka vštelovat mobil, tato. A to ti bylo přece jasné, ne? Čo hráš, co domičku?